Kačka nebo Kačka. Ahoj, já jsem Kiki nebo Kristina. Ahoj, já jsem Sylvie nebo Silový. A tohle je naše pro ní videjko. Kde bychom takové informační video. No, tak. Dalo by se říct. Dejte na ní. Takže v příštím díle poznáte naše zvířátka. Fakt? Jo, poznaj. A vlastně budeme točit takový bláznivý videa, protože jsme bláznivý. Takový challenge. My jsme ještě měli prostě jeden kanál. A to jsme byli latrálky. Bylo to pěkně trapný. A videjka se nám odstranila. Víte, jak byli dobrý? A teďka jsme si kika. Takže To bylo pro Dnešní video. všechno. Takže Příště. Čau! 3. Ahoj, já jsem Kiki. ahoj, já jsem Silový. Holky, už se nesmí tak dělat. Dejte na ní. Na koho jinýho, že jo? No jasně, na Bělou. Bělora! Takže. To jsou velice inteligentní videa, já myslím, že bychom měli začít znovu. Ne. Proto se jmenujeme Lotroholky, že jo, tak. Ne, si Kika. Lotroholky.